že to byly koblihy, to bylo, že na nádraží zrovna to bylo ve velkém množství k dispozici a že to souvisí tady s Babišovými koblihami, to bylo jenom takový vedlejší produkt té věci. A jinak já jsem rád, když mohu udělat něco, co není mojí povinností a vím, že tím udělám někomu třeba malou radost, tak tohle se zrovna povedlo.